Čau všichni, dámy a pánové, dneska se společně s Majou vydáme do těch nejhůře, ale opravdu nejhůře nechutných, skyslých, zachcaných, hodnocených cukráren v Praze. Já jsem si myslel a doufal, že cukrárny jsou pouze krásné, dobré, výborné, šavnaté, no prostě skvělé, ale až uvidíte ty recenze a ty nejhorší hodnocení, tak je to fakt šílený a to, kam se dneska vydáme, je skoro o náš žaludek. Takže já doufám, že to, přátelé, přežijeme, ale myslím, že to bude fakt dneska hodně nechutný. Pokud na tomhletom videu dáme minimálně 10 000 lajků do jednoho týdne, mrzkejte to tam prosím všichni, čuky, čuky, čuk, kdy toho diváci tam děkuju, každému z vás dodáte like, odběr a něco vám diváci slíbem. 10 000 lajků a společně s Majou se vydáme do těch nejlépe hodnocených cukrán a tam věřím, že náš vlsnej jazyček si maličko spravíme a ta chuť bude určitě lepší. Děkuji za každý like, odběr, zdení videjka a začínáme. Ty recenze, to vám normálně vyletí bučka z důlečku. Poslouchejte dobře, byl to chlebík s debrecínkou a vajíčkem a s nečekaným překvapením nakonec. Nikdy víc. Přátelé, podívejte se na to, co ten chlap v tom chlebíčku měl. Tady to uvidíte. Jako nezlobte se na mě, ale tohleto, to je fakt vrchol nechutnosti. A jestli něco takového i my v tom pochceném chlebíčku najdeme, stromě totálně sesypu tu jak pytel písku. Nikdy a nikde jsem se nesetkal s tak nepříjemnou drzou a hnusnou obsluhou k zákazníkovi. Kdybych mohla, naflušu ty špíně neuctivý, co je právě teď na směně do obličeje. Tak tady to je totálně přivostřen, to je šílený. Prr, je ale boheň. Koupil jsem si míšařez, punčas a špičku. Špička. Špička ušla, ale míšařez a punčák letěl po ochutnání do koše. Naprostá tragédie, fakt hnus. Asi nejhorší dort, který jsme si kdy koupili. Místo krému lepidlo, fondát hrbolatý, chuťově nakyslý. Tohle už fakt nikdy ne. Jako dneska. Místo cukrárenského, krásného, pohodičkového, sladkého dne bude nechutný, zapařelý, skyslý, hnusný den. Přátelé, tohle tu bude fakt šílený. Hrůza! To byl hlásek. Hrůza a děs. Předražené a navíc okoralé koláčky. Dobré tak na strouhanku. Obsluha otrávená a neochotná. Ty brďo, tohle to bude fakt šílený. Ale chlebíčky jsme vyhodili, protože byly skyslé. A z té půlky, co jsem snědl, mi teď šoufl. Holta na nás asi čekali minimálně už týden. Dobrý den, já vás poprosím jeden chlebíček s debrecínkou s máslem, jeden se salátem a jeden ten sírovej tady. Ten míšařez jeden. Všechno díky. První zákusky máme nakoupený. Můžu vám říci, už sami s Majou v tom obchodě na sebe koukal, protože říkáme, Ježiši Maria, co to tady mají za nechutný voschlý chlebíčka a dortíky? Podívejte se sami na to. Je to teprve tak 5 minut, co jsme si to koupili, takže by to správně mělo být úplně čerstvý, ale nejsem... To je hrozný. Fuj. No tak to ne. Nezlobte se na mě, ale tohleto, ta šunka, je to úplně zelený. Fuj. Aby se vám pravdu řeknu, já se bojím to strčit do té svojí tlamice, protože tohleto je opravdu nechutný. OK, co tady diváci máme? Debrecínka, tady nějaký vajíčko, okurka, oliva. Ta oliva vypadá, že už zažila, tyjo, nevím co taky. Kvaca úplně pomačkaná na cimpr cámpr. Tu hážu tady pryč, to vůbec nejím. Můžu vám, že tohleto by se mi radši ani neochutnával, ale co by jsem pro vás neudělal. Fuj, já to asi ani neochutnám, hele. Co to je za nechutný chlebíčky? Ne, to je... Fuj, i prostě, já fakt nevím, co s ním mám dělat. Jako to fakt, přátelé, bez strany, já jsem neměl odpornější chlebíčky. Jako fakt neměl, tohleto. Takhle, aby to bylo voschlý, hnusný, zelený, nechutný. Tohle mi je fakt jako na bliť. Okurka padla. Tak co na to říkáte, slečno? Pojď si. Pojď tu šunku, šup.
Ne. Tu šunku, Majo. Jo. Fuj. To je hnusný. To je fakt odporný. To je fakt nehnusný. Oschlý salát. Přátelé, já vám říkám, my jsme byli 5 minut zpátky to koupit, to je prostě v uvozovkách nejčerstvější, jak to může být. A takhle to vypadalo už v té prodejně. To já to nechápu, jak tohle tam vůbec můžou někomu prodávat. Šouhni se k tomu. Ne, já fakt. Fuj, šouhni se k tomu. Smrdí to? Jo. Fuj. To vůbec smrdí jak bramborový sál, to smrdí jak skyslý. Oh, to fakt skyslý už. To fakt je hnusný, no. Mája, jo. Fuj, hroze skyslý. Je to skyslý? Jo. Pojď si to ochutnat, pojď. Fuj. Dej si to. Jako, čekuj, tak je to prostě oschlý. 30 korun skoro stál tenhle ten jeden pochsaně chutný chlebíček. Za tohleto by stalo tak 5 korun, tyjo. Fuj. To je fakt. A já to fakt nemůžu sejít tady. Fuj, to fakt ale smrdí. Mě mrzí, že to nemůžete cítit. Přátelé, čuchněte si. Čím ty načuchněte. A tohle to fakt zavádí jako s nějakou jako vůbec tého prodejnosti. Tady koukejte na to. To je prostě úplně tvrdý. Ok, zkusím tenhle. To je prostě tvrdý, hnusný. Starý sýr, hnusná šunka. Snělý prostě ten salát. To na tom není nic čerstvýho. Tohle je prostě úplně tragédie. To je suchý hovno, prostě kus sračky, úplně nechutný. Suchý, hnusný, to fakt není dobrý, fakt nepojď to zkusit, pojď. Bo co na to říkáš ty? Hodně suchý. Zkoušíš tu nebu? Pošlím vajíčko. Vajíčko je vlastně nejlepší na tom. Jupi, vyhrává vejce! Vyvrcholení této první cukrárny. Následně se mošpitem přesouváme do druhý. Tak si tady dáme ten Míša řez, který tam měli, nebo teda údajně. Říkaj tomu Míša řez. OK. Takhle vypadá ten dort na první pohled. Ve srovnání s těma nechutnýma procenýma chlebíčkama to ještě nevypadá úplně špatně, ale jak si říká, myslím, že neříkej ho, dokud neskočíš, myslím. Je to tak nějak, ne? Ten krémí teda, nevím. Můj takový osobní pocit je, že i ten krém, co v tom je, bude podle mě totálně skyslé, protože to prostě nevoní dobře. To je hovno. To je fakt nusný. Až to zkusím jednou. Ten samotný piškot je docela měkký, ten není tak špatný. Čokoláda nahoře tak není tak špatná. A největší pluser, co je v tom ten krém. Ten krém prostě skyslá chcanka. To je humus. No pojď má, jdeme na to, se pěkně pobléš, pojď na to. Já se bojím. Třeba aspoň tobě bude chutnat, tak pojď. Mě fakt strašně mrzí, že neexistuje během jako tady toho natáčení nějaká jako čuchací varianta pro vás, protože já bych sem tak hrozně chtěl, abyste tohle to cítili. Tak, zakošni to tam. Ten krém je, že ten krém je fakt skyslej, to prostě to je fakt nechutný. Jedeme do té druhé a já doufám, že aspoň tam se trošku spravíme chuť. Tak jedem? Jo. Dobrý den. Já vás poprosím, tak dva ty chlebíčky, Herkules. Každý, že nechcete, to nepovalení projevám. No, nešlo by to ty dva nějak udělat? Dobře. Jo? Ten zabalený tě budeme. Zabalený, tak jestli můžeme, děkujeme moc. Každý. Pak vás poprosíme jeden ten jahodový dort a jeden ten mechovej. Tu jednu špičku k tomu dejte, ještě děkujeme. Máte ještě párek v rohlíku, tak jeden párek v rohlíku ještě poprosíme. A bude to tak všechno potom. Děkujeme. Takže párky došly úplně, jo, nejsou vůbec to. Tak jo, díky, děkujeme, naschledanou. Objednávku, už mi tady ta zmrzka totálně všude vytýká, to jsem si teda přesně úplně nepřál. Tam měl doma ani párek v rohlíku, říkám si, ty brďo, musíme si dát páreček do pusinky. Akorát nám řekla, že vlastně jí došly, takže místo toho natočila točenou zmrzlinku. Chuťově. V pohodě. Zase točená z přístroje. Chutná v lidu. Není přeslazená hezky ovocná zmrzka. Je přátelé dobrá. Tak víte co? Jdeme dále. Já jsem na tebe trošku zapomněl. A tu zmrzku jsem se tady skoro celou slízal. Ne. Chceš? Jo. Tak na. Promiň. Nádej si. Hele, já.
brounka, takže si ji nechám. Už mi nevrátíš? Jsi teda hodná, no. Myslně celou. Promiň. Mám pro tebe takový malý překvápko. Adrenalinový. Víš jaký? Ne. Pojď se mnou, pojď. A teď se tady totálně na tomhletom kolotoči zatočíš. Točíme se dokola. Ježiš, já z toho spadnu. A já padám. Počkej, taky. Pojď, já jsem udala, ale zastav to. No, a to nejde to zastavit. Ne. Netoč to. Majo, netoč to. Spravím telefon na to, až mi tam natočí, jak se tady točím. Zastav to. On se to nezdá, ale nedělá mi to na hlavu dobře. Otáhl jsem z toho kebule, šiška. Majo, zastav to. Prosím. Otevři tady tyhle ty chlebíčky pochcený. Jsem na ně totálně zdravý, jak budou chutnat. Tak na pěti, jdeme na to. Tu. Takže na vrchu je takový položený salámek s kouskem okurky, zelí, rajčete. To je zelí, ne? Salát. Medový salát. Dobře, děkuji. Ne zelí. Co se týče tady jakoby tý čerstvosti, tak to zelí tady vidíte jakoby... Salát. Promiň. Ten salát tady, přátelé, jakoby... Lehce vohnědlej, rajčátko takový jakoby lehce, no už rozmrzklý, vohulka vypadá docela svěže a ten celám takovej na hraně. No, jo, co je? Kape ze stromu. Máslo, nějaká klasická asi ta námaška, takzvaná nějaká podestýlka, no je takový jakoby, dejme tomu, že nějak, no tak uvidíme, no. Jo. Okurka hapala. Mňam. Tam moc másla. To je hodně pořádná máslovka. Se nám chutná jak aspoň v pohodě, nebo takovej? Moc masnej. To je dobrý. To je brat, jo. Zelí hamařka. Salát. Já umy tady, tyjo. Obtěžuje vše to listí pod stromu. Pardon, tady trošku křičím a tady jsou ostatní lidé. Má jí koštovačka chlebíčku proběhla takovou jakoby zlatou střední cestou. Mohlo to být lepší, ale určitě to mohlo být i horší. Takže já tady mám svůj druhý chlebínek, čapnu do ruky a podíváme se, jo? Jiný prostě neměli, takže takhle to vypadá. Ty brďo, pořádný Los Tractoros. Jedu! Je tam fakt toho másla docela hodně. Ten chleba je docela osklej. Yeah. Taky mi ta bohužel to docela letí. Ale já si mi stihnu zachytit, ne jako ty, Majo. Ochutnat. Fuj. Nesi. No, jen se hezky požvejkej, Majo, ulice, tu bokurku rozbředlou. Bylo by to být horší, ale lepší, ale ještě tolik mě to neskamalo. Dá se to. Zlatá střední cesta, přátelé. Já ten chlebíč, že se takhle koukám, mám takový jako pocit, že v tom zelí, bo to je normálně z druhé strany, tady pod tím schovanej. Já vůbec nevím, co to je, to přijde, že to má nožičky, že tam je pod tím nějaký brouček. Tak to uloupí. Už to mám. Ne. Na prstě. To je nějaký brouček, ne? Fuj. Byla v tom zakompletovaná nějaká muška, což mi na chuti úplně nepřidá. A je to jako docela nechutný, to si budem povídat. Fuj, to má i tykadýlka. Majo, zaprdy to pozdělček vánoční dárky, já se nemůžu dočkat. Pardon. Dělám srandu. No, to je brďo. Tady se nám nachází nějaká čokoládová, pokud se nepletu, špička. Je trojúhelník, špička. Dortík jahodový. Nahoře vidíme jahůdku, šlehačku a nějaký ten popsaný korpus. A na druhé straně je velice zajímavý dortík mechový. K tomu nějaká malina, která možná je plná červu, možná taky ne, dalku se dozvíme. A takhle to vypadá. No na první pohled nic špatného, tak uvidíme. Kam to bude koštit. Majo, vem tu špičku do tlamy, čapni tu špičku a zakousni se do ní. Nedostala jsem se dovnitř ještě. Jo, ukáž. Tak pojď, dostaň se tam. Je dobrý? Dámy a pánové, mě to nedá. Špičkovej nášup okoštit.
špička vůbec není špatná, tyjo. Špičina. Špičule, přátelé, je velice v pořádku. Ochutnávka prvního dortíku je tu, je tady. Je to, přátelé, nějaký mechovej nášup. Podívejte se na to, je tam nějaká, tyjo, nevím, smetana, zelená, tyjo, nevím, jak tomu říká, jaký to těsto malina. No, na první pole to je právě totální nášup srajdy. Je to takový, jako byste šli jde v lesíku a tam jste viděli jako mešík, jak se tam hezky hajá. A vy byste tomu mešíku šli, zahrzli jste se do toho a vykousli byste to a pak se to sežrali. Ne, hele, teď vážně. Tady i z tomu říkali těmhle těm, ne, jako korpus? Korpus. Tak přátelé, ten korpus je takový jako suchý, on to možná je i vidět. Je to fakt jako docela suchý a toho krému tam je docela dost. Tady se to jako snaží nějak zachránit. Hele, chuťově, není to žádná úplně dortíková hitparáda. Máte docela řehu, pardon. Ale zase na druhou stranu, jako dá se to sníst. Počkejte, ještě takovou snu jednou, to můžu ještě lépe zhodnotit. Trošku drobím tady pod sebe. Měl jsem lepší dortíky. Horší jsem je tolik zase neměl. Ale zase to není nic, co by se jako nedalo sníst. Chlupatý vevnitř. Co? Ta malina. To je špatně? No to je plesnivý. Fuj. Zkusíme si to rozevřít. Jo. I unboxing maliny. Splesnivěla. Tady taky. Když jako prostě běháte někde v lese a takhle maliny tam jsou, tak to jako prostě sníte a moc to člověk neřeší. A když si jdete vlastně do cukrárny jakoby dát dort, tak naopak to ovoce má být vlastně taková jako ozdoba toho jídla. Až vám tam na tom někdo prskne takový ten plesnivý kousek zachcený maliny, tak vás to spíš jako odradí a je to docela dost nechutný. No pořád musí ze strany, zahryzni se ze strany. Tak dobrej. Jde to, no. Druhý kousek, který nás čeká, jahodový rošambo. Podívejte se na to, jahodka nahoře, štoláčka daná. Jak se tohle tomu říká? Želé. Želé tam je taky, tak Majo, pokud je to dva, už to je dobrý víc než nějaký ty dešťový mraky. Tak pojď Majo, čapně to do tlamičky, jo. Strašně umělý. Fakt? To jahoda je strašně umělá. Pojď to taky ochutnat. Jahodovej dortík je tu, je tady. Pak hodně umělý, jo. Není suchý. Není úplně špatný. A je to teda fakt jako umělý, jo. Ten ještě horší než ten mechovej sva. A je hnusný. To není dobrý. To už je pro dnešní videjko úplně všechno. Můžu vám říct, že jsem opravdu fakt zklamaný z toho, jak hnusný a nechutný pokcaný cukrárny vůbec můžou být. Děkujeme za každý like, odběr, zdení videjka a brzy zase vidíme u dalšího. Tak ahoj, díky moc všem. Majo, co to dneska říká? Jsi zklamaná? Já taky, tohle jsem fakt nečekal. Tak ahoj, díky moc všem. Čau, díky moc.